Ahoj, ahoj, vítáme vás u dalšího dílu naší šprckavěci. No bohužel, jako 5 minut jsme dělali blbosti a uvízlo nám to na anténě. Teďka to 2 hodiny sundáváme, bohužel nám to nejde. Pěkně se nám to tam zamotalo. No a to bude asi naše poslední video z naší šprckavěci. No a taky to trošku sklopilo anténu, ale televize funguje v pohodě, takže dobrý. Ale pamatujete si, jak u prvního dílu nám to uvízlo tady na tom velkém modřínu. My jsme to nemohli sundat, ale nakonec sundali. Ale tohle je mnohem naléhavější. Protože dolů nedošáhneme, teda nahoru nedošáhneme, ani z okna, ani ze zdola. No tak prostě to asi už nesundáme, když na to někdo přijde, tak řekneme, že to je úmyslná ozdoba. Nebo spíš řekneme, že to je od aprílu. No vlastně, teď byl ten apríl, že jo. A dáme vám ještě odkaz na jeden dobrý kanál, ten kanál se jmenuje Pedro's Game. Nejlepší jsou let's play ze hry Minecraft. Když tady to video vyjde, takže by jako měl být asi den starý ten 79. let's play, neboli Iron Golem Farma. Tak se na to podívejte. A taky nám napište na Facebook. Náš Facebook vám dám do popisku videa. No, tak to bude asi všechno. Tak jestli se vám tady to líbilo video, dejte like. Ahoj, ahoj! Ahoj!